Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa. Já jsem právě ve Zlíně a dneska spolu půjdeme prozkoumat zlínskou prodejnu E-Juice. Pojďme na to. Upřímně řečeno mě hodně překvapilo, jak moc v centru zlínská prodejna E-Juice.cz je. Je to fakt jako hodně v centru, v podstatě jako mezi hlavníma křižovatkama. Co vám chci říct, je to podle mě extrémně důležité, je parkování. Za prvé, vy můžete zastavit přímo tady takhle před prodejnou na hodiny. Ono je to samozřejmě na hodiny, ale jak znáte místní podnikatele s autama za 3 miliony, tady parkují prostě celý den, takže tady asi úplně místo neseženete. Ale, jak jsem říkal v tom videu prvním, hnedka přes silnici je placené parkování, já tam stojím, takže i tam můžete nechat auto. Kdyby náhodou parkovací dům a kdyby náhodou tamhle za tím šedivým barákem se nachází obchodní centrum, teď Zlaté jablko myslím, takže jako fakt bez problému tady můžete kdykoliv poblíž zaparkovat, vidím, že naproti je taky parkování a to je podle mě jako super, oproti třeba Pardubicím, kde jakoby parkování v podstatě nešlo, kromě dám to na blikačky v pěší zóně, takže super. Tahle prodejna je potom otevřená každý den od 8 do 8, což mě hodně překvapilo, fakt jako jedou od rána až do večera. Z mého osobního pohledu je to super. Já si myslím, že třeba dopoledne by ty prodejny úplně otevřený být nemuseli, ale je super, že to mají dlouho do večera, nebo dlouho, že to mají do večera, kdy opravdu i lidi, co končí třeba v 7 z práci, si se můžou dojít zkrátka jednoduše natankovat. No a my se budeme podívat dovnitř, že jo? Pojďme se už tedy podívat dovnitř, co tu máme. Začneme levou částí, kde máme samozřejmě E-Juice.cz má v principu jakoby ten podpis těch prodejen, dá se říct jakoby stejný. Dává to i nějaký smysl, že když potom přijedete do jiného města, kde jste na dovolený, tak prostě víte, kde máte ty věci hledat. Tady je samozřejmě kompletní nabídka hardwareu, jsou tady, jak jako řeknu, úplně levňoučký pody, jsou tady nějaký takovýhle pokročilejší systémy s těma batůžkama. Máme tady samozřejmě Geek Vape, Uvel, Lost Vape, ježiš, ten je pěkný, koukněte na něj. A on teď v černý, tady ten, nechci říkat karbonový, ale prostě moc pěkný. Tam nahoře Dotpod, ten mám taky sebou dneska. Tak, jdeme dále. Samozřejmě podíky, zase Dotpody, tady Galaxy, ten svítící. Spousta věcí, myslím si, že tady jako není problém si úplně jako vybrat. Jsou tady i potom nějaký samozřejmě tubesety, dole jsou nějaký potom i borovici nebo all-in-one. Nesmí chybět modíky. Jsem rád, že i přesto, že ten trh v podstatě jako říká, hele, mody už jako nechcem, chceme prostě žužlat tady ty mini věci. Takže E-Juice.cz nejen, že to pořád berou, ale pořád to i berou na ty prodejny. Ono jedna věc mít to na nějakém centrálním skladu a druhá věc je poslat to na prodejnu. Tady pokračujeme s modama. Opět je tady nějaká základní nabídka, Geek Vape je odolný, je tady Iconic, je tady Centaurus M100, Galaxy X-Priv. Měl jsem X-Priv, ten je pěkný, člověče. Ty jo. Telema Solo. Jo, i člověk si vybere něco trošičku lepšího, je tady vlastně i ten nový Centaurus BT200 s tím velkým barevným displejem, tohle je zajímavý, hustý. Nahoře k modům logicky nabíječky a k modům i logicky atomizéry. Tady v principu, když se dívám, tak 99% z těch atomizérů je samozřejmě na žhavící hlavy. Přecházíme i na nabídku nějakých jako náplní. Tady samozřejmě gigantická nabídka, ve který fakt nezávidím prodavačům nebo personálu, že se musí jako vyznat. Nahoře jsou jednorázovky, Shake and Vape, Liquidy, Lost Mary, Elf Bary, prostě Emporio pody, Richie pody, Richie má pody, jo, hustý. Tak potom máme Pinky Vape, to jsou takový docela funny likvidy, klasika, likva pro někoho, kdo to má rád prostě 100 let už úplně stejný, Collinsy, levnější, Emporio, X4, Don Lemon a tak, to jsem asi ani neměl, nebo měl, ale s jinou krabičkou. Tady už potom jdeme jako kompletní shake and vapey. Máme tady třeba i ty exkluzivky od Adama, máme tady i řadu něco tabákového, je naprosto dokonalá věc, to si možná koupím po letech. Jo, nahoře potom mý oblíbený Infamous, proč jsou až nahoře, já tam nedošáhnu! A víte, co je zajímavé, že manažer prodejen E-Juice je ještě menší než já, jak to tam dával. Takže takhle, kompletka, zase samozřejmě všechno náplně. Jsou tady i klasické příchutě pro namíchání. Já už jsem říkal vlastně ve videu z Pardubic, že třeba od Imperky já si některé věci opakovaně kupuju. Můžeme jít dopředu. A tady máme zase už vystavený takový ty největší šlágry. Tady jedou podle podobného jako schématu, to znamená hnedka u kasy. Máme samozřejmě Oxvy, jsou tady Xlimy, Goučka, DNAčkový, jsou tady potom tady ty velký Nexlimy, jsou tady SQ Pročka, jo, všechno tak nějak jako co známe od Oxvy. Potom tady máme oddělení Whoopů s Dotmodem.
Ten bílej je takový nějaký, než mám já. Já mám totiž jiný. Aha. Dobrý. A nakonec Vaporeso. Já tady mám nějaký už dárečky, co jsem vydal. Mám tady trička, co jsem našel v kanclu a pro zajímavost, to je spíš jako pro ukázku nějaký věci z mýho merče, kde vlastně tady ty kroužky mi tenkrát nechali v Edge.cz vyrobit, mě jako hodně překvapily. Placky, co jsem měl Vapu s karotkou Just Vape, tohle je mimochodem strašně vtipná story, když jsem to psal jim do Edge, že budu mít takovýhle placky, tak to bylo fakt jako před x lety. A oni napsali, počkej, ty budeš mít jako placky Just Vape, ale my budeme mít bázi Just Vape. Jako. Jsme se jako úplně náhodou sešli. A tohle jsou samolepky na auto ve 2 barvách, v několika vlastně verzích. Tohle je taková ta Intelovská, že jo, znáte Intel Insight, jako bylo dřív, Vapor Insight. Přemýšlím, že vlastně já jsem vždycky říkal, že mě mrzí, že mám tmavý auto, že si na to nemůžu dát tu černou nálepku, protože mám konečně bílý, tak bych si to měl sakra konečně nalepit. No a každopádně takhle to teda vypadá v Edge.cz ve Zlíně. Da chamada, chamada na cena. Da chamada, chamada, chamada na cena. Da chamada, chamada na cena. Chamada, chamada na cena. Chamada. All the ladies hold up, hop in the ride, it's a brand new motor. They on a fly, live la vida loca. Nobody find it's a Coca-Cola. Hold on, no sleep and I swear to total. Throwing it back when I press rewind. Losing her mind when she see that motion. Yeah, straight to the back and